Čus lidi, jak se máte všichni? Já jsem tu, abych vám dneska ukázal jeden program, který vám dá pár módů. No, sice že jste slyšeli, že mám trochu jinak, ale máme tady program Pipix, kde máte módy. No, to se otevřete a jde. Tak zkusíme ještě jednou. Tak, se nám otevřel a máme tady verze, jak vidíte. A pak tady budete mít French, tak se dáte do angličtiny a dáte mods. A tady máte tu verzi. A pak si dáte třeba tu mini item se na to dobře, nebo animal bikes, to je jedno, nějaké si prostě dáte a potom dáte install a budete prostě postupovat podle no, prostě budete postupovat. A to bude pro dnešek všechno. Příští díl natočím s nějakým hráčem HB, takže kdybyste chtěli, tak můžete taky. A musíte tam potom napsat komentář, takže já se s vámi budu teď loučit. Čus!